jednání o nemocnici, opět trestní oznámení. Nezlobte se na mě, pokud někdo je profesionál ve své pozici, musí počítat s mírou kritiky a nemůže jako úplně tu krajní mezi podávat trestní oznámení. To neznamená, že když pan starosta je právník, paní doktorka nemocnice je právnička, že budeme používat prostě trestní oznámení jako, a to zaplatí občan. Pan starosta na mě podal trestní oznámení, ano, byl jsem na vyrozumění na policii, když člověk projeví nějaký názor, tak dochází k tomu, že místo starosta navštíví místo, kde se mám setkávat s občany a nějakým způsobem nátlak. Pak je tady problém s rodinou Jonášových. To je paní, která byla trošku obelhána vedením města. Vyjádřila mi podporu na kandidátce na čísle 13, na pořadí čísle 13. Rodina, která ve své podstatě naletěla tlaku pana místostarosty opět. Pan místostarosta jim vyhrožoval, že pokud nepodepíše to, co chce, takže tam tu bránku, která je kolem kostelního náměstí u jeho domu u Hradeb, tak otevře veřejnosti. Takže tohle je podle vás šikana obyvatel? Nezlobte se na mě, jako s člověkem, kterému je vyššího věku a ta rodina tam žije celý život a způsob pana místostarosty, o kterém ani kolikrát neví pan starosta. A vím ještě o dalších případech, kdy město nebo městské organizace propustili zaměstnance nebo se na ně něco vymyslelo. A tím pádem se pak obyvatelé nebo lidé, kteří samozřejmě nebudu jmenovat, tak se s nimi soudí. Takže já bych chtěl vidět účet za právní služby města. Čáslav Sobě, číslo 4 kandidátky. Poprosím voliče Čáslavačky a Čáslaváky, aby dali křížek celé naší kandidátce,